Brzo nás čekají Vánoce a s tím souvisí i vánoční dárky. A někdy se nezavděčíte krásným dárkem, někdy se zavděčíte i drobností. To dokazuje příběh, kdy rodiče mají dvě děti. Jedno z dětí je chorobný optimista a druhý je chorobný pesimista. Tak se rozhodnou, že tomu pesimistovi, aby mu udělali radost, dají hrozný množství dárků. No samozřejmě tam přijde a kouká na to, říká Ježíši Maria, protože to je pesimista. Tolik rozbalování, to bude strašný, to se nedá vůbec rozbalit. No a najednou slyší obrovský jásot. A koukají, co se děje, a tomu optimistovi dají kupku hnoje. A on v tom hrabe a říká, tady přece někde musí být poník, to není možný. No, takže takhle to funguje s dárkama. Tedy někomu se zavděčíte i maličkostí. Maximum muziky.